Dostáváme se k Dorik. Dorik je teda droidka, která má zvláštní schopnosti, které v Player's Handbooku nejsou, že jo? Je to tak. No. Uh, ano, může se měnit Albera. <laughs> uh, což normálně nejde. No. Já jsem předpokládal, že ta klasa vyjde i hned s tím filmem, protože jsme to viděli už traileru, že ho před půl roku jsme to začali nadávat, nebo že to bude nějak chcený. Nebylo a vlastně to asi ani ničemu nevadí. Ne, rozhodně ne. V tom statbloku určitě taky vyšlo, že ona se může měnit do všech bístů plus do Albera. Možná zajímavé na tom Alberovi je, že není klasicky hnědej, že jo, tak jako je v Monster Manuálu, ale je to ten Icewindovský opět, sněžnej. zase ten sněžnej. ona ale nemá žádný Icewindovský jako původ, zřejmě, Dorek. Ona má jaký původ? V, no, ona je Tiefling, mm. nevíme odkud, možná z Neverwinteru, že jo, dávalo by to absolutní smysl. Neverwinter má obrovskou populaci mm -hmm. tieflingů. Mají celý měli by mali celou čtvrt, kde jich vlastně byli pozavíraní ve sklepech, že jo? že se tam nějak paktovali s dňáblama a tak se jim to tam narodilo do sklepů. to je všechno čtvrtá edice, mimochodem Jasný. spousta těch věcí vychází z čtvrté mm. edice. Uh, a je to teda Tiefling, lidi jsou často zmatený kvůli ty její barvě kůže, Jasný. ale když si přečteš toho Tieflinga, tak je tam vidět, že to má všechny range lidský kůže. Jasně, může být teda cokoliv. A současně ona je součástí Emeraldové enklávy, hmm. je to tak? Je to tak. Co to je? <laughs> uh, používáš ji ty? Máš vůbec? Ne, rozhodně, vůbec. vůbec. Je to meziplanární, jakože by to no. mohlo být i u nás, v Gepparimu? Asi ne, asi ne. <laughs> jakože ty principy možná, hmm. ale asi ne celý, no. No, emeraldová enkláva, my většinou, když se to hraje na ty klasy, nebo na tyhle ty fakt hmm. že jo, tak máš tu alianci lordů, která je tam zmíněna, a máš nějaký ty... Teď bych to měl jmenovat. Co? Harfeníky, níky, jako níky. druhý? Máš uh, rukavici, mm -hmm, tam Odr, to to Máš. Co mi ještě chybí? Je zentarium, mm -hmm, čemu síť. A pak jsou tam právě tyhle ty. Mm -hmm. a Enkláva, kterou u teda většina těch her u nich skončí u toho, že jsou to takový ten bratr, co sedí bokem a její lepidlo, protože to prostě jsou ty. co se opravdu přivazují k těm stromům, což mimochodem v tom filmu zase. <laughs> to přivázání ke stromu tam je, jako trochu obráceně. No jasně, ale jo, je to jako <laughs> tak, jak. Vlastně, jo, že mm. vezmeš něco, co je v základu vlastně docela vtipný mm. a neúplně vážný, a nakloníš se do toho, aby to udělal. Za mě to fungovalo úplně skvěle. Nějak to, co oni tam popíšou přesně, že jo, že to je vlastně organizace, která stojí na pokraji civilizace, dává pozor nejenom na supernaturální monstra, aby jako zabraňovala těm těm, ale zároveň teda brání tu civilizaci, teda tu, ne, tu divočinu přírodo. před mm. civilizací. A jakože úplně krásně. To kácení toho nevím, to už je takový divočejší. Mm -hmm. Never je vedle High Forestu jeden mm -hmm. z nejstarších lesů, tady mm -hmm. na této tý části, plný opravdu nesmyslů, yes. včetně eladrinů yes. a yes. starých věci a tak dále. Takže ten les, kdybych měl použít něco z pana prstenů, tak ten les by se bránil. Jo, jo, ten les by se bránil sám. A přijde ti, že tam vlastně ten problém je to, že ten les jako začíná být vykácený? Asi ne, Asi. No. Mě přišlo, Asi. že prostě je to spíš, je vyhání někam dál od sebe, nebo je jako se snaží někde pochytat a zabít, víš? Ten Forge to mi přijde, že spíš Tak já si myslím, jako... že tam je tak nějaká ta message ohledně toho, jak bychom se k těm lesům měli chovat. Já, Ale když ona možná. si na něj stěžuje, tak přijde k oknu, kouká jo, kouká z, okna, z okna, je vykácený les, taky nám, jo, jakože tam je to asi jasný. No. Současně teda ona se změní v mouchu, což asi jde a změní se několikrát, že v různý zvířata během toho, hmm. toho chaseu tam. Změní se sedmkrát dohromady, my jsme to počítali a v startbloku má jenom pětkrát, což taky nesedí k jejich vlastnímu ale kdo jsem, abych soudil. Nicméně zjistí, že uvnitř se nachází, uvnitř Neverwinteru a toho Voltu se nachází Mordenkainenová pečeť. Jasně. Je něco takového? Uh, not to my knowledge, mm -hmm. ne že bych o tom věděl. Jasně. Teda, samozřejmě všichni vědí o. Mordenkainenovi jako takovém. Mordenkainenovi, jak byla to říká. Ano, to je jako hezký vtipný ten. Uh, spousta lidí, kteří vědí, jak se to říká, mě říká mm -hmm. to neumně říká, to nevadí. Žádná takováhle pečeť mě nenapadá, na druhou stránku Mordenkainen je slavný tím, že má spoustu kouzel, který nám ještě nedal. A taky slavný tím, proč se tomu říká Mordenkainen. Proč používáš ty slova jako Mordenkainen u sebe? Mm -hmm. Jsem tam, po, jasně, no, a vychází kompaně? z těch původních, že jo, lidí, kteří to hráli, ne s Greenwoodem, Aha. ale s určitě? Uh, tak. Uh, je to rozhodně ještě z této vrstavé doby, on je z Greyhawku, je normálně od se od, od těch původních her, rozhodně, ale vtip je ten, jakože, jak to teda ve tvý vlastní kampani, která je na druhé straně vesmíru, kde Oni tam, musí, být musí být světový musí být světový všichni. On by měl být multiplanární a oni to omlouvají tím, že on svoje jméno Píše do toho kódu těch zaklínadel. Yes, yeah. Aby, když přijde na plání, na který nikdy nebyl, tak aby tam pro něj měli stůl pro jedna a teplý čaj. Protože prostě v tom kouzle, když ho objevíš, je nějakým způsobem schovaný no, jeho jméno. Je tam podepsaný prostě v tom kódu dole, jako no, jo, jo. Euh, apostrof, napsal Mordenkainen na něco jako. No, jako kdyby to byl fakt psaný kód v programování. Opravdu, jo. A on si to tam připsal své jméno. Takže tahle ta pečet neexistuje. Nicméně hmm. jsou tam dvě postavy, což jsou dva vládcové, jeden je z Waterdeepu a jeden je z Baldur's Gateu. Řekneš mi něco k ním? Jsou možná zajímavé. to byla první věc, který já jsem si tam všimnul, žil, protože jsem tam opravdu zahrabaný a ve Waterdeepu hrajeme posledních pět mm. let, takže tam se nemůžeš šustnout myška, abych o ní nevěděl. A pan teda Píradost, který je tam zmíněný, tak je mi teda známý. Tady je takový hezký, že tohle to podle mě samotný rody Waterdeepu a členové rody Waterdeepu a co jsou kore ten rod, ten je absolutně neznámý, jo? Každý ti řekne nějaký Hawkwintera nebo někoho z těch důležitých rodů, ale Píradost, a dneska už vlastně někým říká někdo i Píradoa, protože se vyvinuli ten rod, tak je tak strašně neznámý, že bych typnul, že na této planetě je tak jako 7, 8, 9 tisíc lidí, kteří vědí, kdo je pan Píradost. A mám dojem, že ten lore je tak hluboký, že si ho ani sami filmaři nenašli, protože v originále je tenhle ten rod z východu. Mm -hmm. a jsou to nějakým způsobem jako Měli reprezentovat naše Aziaty nebo něco podobného. A jak znám Hollywood, tak si nemyslím, že by si dovolili změnit to do něčeho jiného, tak jak to bylo v tom filmu. Na druhou stránku ono tam není řečeno, které je z nich který. Takže, ale každopádně ani jeden z nich by kanonicky neměl být úplně radost. Pokud se tam někdo nepřiženil a nějak to, jako, ale to je zvláštní. Takže to jsou tyhle ty. Každopádně to, že už jenom to jméno vzali vodníka, že si prostě nevytáhli něco vodníku, mm. tak to je strašně sexy, mm. protože to něco znamená a někde bude někdo, kdo hmm. se, se podívat na těch 52 či... je. rodů toho Waterdeepu a tohle to si jo, a já, tohle je moje příjmení. <laughs> že a je, to bylo strejda. prostě hmm. a má najednou ten kus toho kámo, to je strašně hezký. Jo, rozhodně, to je moc hezký, no, že si prostě dali tu práci s tím, aby a. skutečně tam dali tu věc, která může být jako úplně niche lore, řekněme. Já, já, já.